Takhle, vrátí se? Vrátí se na premiéru. Tak to je správný vrátí postup. Se na premiéru. No, tak to udělá docela dobře. Ale ne, neumenšujte si to. Nedělejte si ty obavy, co budou lidi řešit. Nedělejte si dopředu představy o tom, co všechno bude špatně. Užijte si to. Protože... Jde to? Jde. To je vaše rozhodnutí. Vy tomu dáte všechno. Všechno. A když něčemu dáte všechno, tak vám nikdo nikdy nemůže vyčíst, že jste lajdák, flákač, nebo co, což je hlavní. A jestli vám to jde, nejde, no ono to někdy jde líp, někdy to jde hůř, to jako velký mistrům někdy jde líp, někdy hůř, tak můžete mít čistý svědomí, že jste pro svůj ideál udělal maximum. Pane Krauzi, nechtěl byste někdy přijít k nám domů? Takhle, já Leoši... Já bych vám zaplatil. Jako takový... Že bych vám dělal takovýho motivačního... Jako mediátora. Mediátora. Ne, ale já myslím... Ona by si na vás netroufla totiž. Čili vy chcete obranu. Ne, mediátora. Mezi váma. Mediátora. No to by nemuselo dopadnout ideálně. Ne. Ale ne, ale musíte si držet to nejdůležitější hlava. Fakt? V jakém smyslu? Vy musíte být v dobrý kondici. To můžete mít svaly, jaký chcete. Když tam přijdete s vydrbanou hlavou... Tak svaly lehnou, hele. Protože ta hlava vám dodá tu energii, ta hlava vám dá tu radost, ta hlava vám dá tu touhu. Hlava. Hlavní na vystoupení bude hlava. Když přijdete s tělem jako luk, ale celý na nervy, tak jako z toho nic nebude. Vy si musíte držet dobrou psychickou kondici. Já dostanu tu energii vždycky od lidí a je mi hned hezky. No, to vám bude hezky. Bude mi hezky. Takže bude... přátelé, je to Kladno, pak Hradec Králové. A taky musíte od toho občas i odpočnout, to víte, relaxovat, trošku myslet na něco jiného. Já mám to rádio. Já vím, že máte to ale rádio. To je taková pohoda. A to obdivuju, jak vy v těch pět tam jezdíte. Jezdím tam, ale my jsme to teďka analyzovali a já jsem to zjistil, to já si tam tak odpočinu, to je opravdu, já mám normální den rozdělený na... Že jako mám ranní show a pak mi začíná práce. Ano. Jako kdybyste byl v nějakém poklopu, jako v chráněném území a my tam třeba jsme a říkáme si, ty bláho, ty až tady skončíme už jenom hodinu a pak v 9 mi to všechno začíná prostě. A do těch 9 jste takoby chráněný a teď si říkáte, co budete dělat. A to je prostě radost, když můžete jít ne do práce, ale do zábavy. No. Že to rádio je moje obrana. Navíc tam můžu říkat věci, které doma nemůžu. To je taková výhoda. No, vy máte ještě tuhle kliku, jako, že? To je skvělý normálně. Ne, ale tak vidíte, taky to stojí na té psychice i tam. Tam je to znát, no, ta pohoda. No, to je díky kolegům taky, ale. No, tak je to s kolegům a díky tomu, že jste tam na to zvyklí a máte z toho dobrý pocit a daří se vám to. No, víte, když se něco daří, tak to člověku jaksi nejen dělá dobře, ale spojuje to ty vztahy a tak dále. No, tak musíte být vybavený na to turné, no. Druhá věc je, tak vidíte, on se za tu dobu, co jsme se tady neviděli, svět hodně změnil. Že jo? Televize je úplně někde jinde, že jo? Dneska máte video, pravda. Web, sociální sítě a všechno. Takže ten svět se tak změnil, že člověk musí být taky trošku variabilní a být na to připravený. A druhá věc je, podívejte se, kolik jezdí lidí, kteří jenom rapujou třeba. Jo, já myslel tady. No to bylo gesto takový. Jo, jakože... Jako na lidi. Jako. No ale to bylo i předtím, ne? Ne, tolik ne. Teď máte pocit, že se to rozjelo? Ne, no tak je v tom daleko větší svoboda, že má příznivce z YouTube nebo z Facebooku, ze sociálních sítí, tak jo, si za těma lidma vyrazí, jo. Oni si na něj přijdou. To dřív nešlo, buď byl v televizi nebo nikde, že? Jo. To je pryč. Já jsem si to jako vychoval, ty lidi trochu. No. Oni jsou se mnou jako někteří dlouho, třeba celý život. Takže... No tak s váma to není tak dlouho, no. Takže mám takovou jako komunitu, takže... Samozřejmě je to už dlouhodobý vztah někdy. V tom rádiu pořád nám někdo volá, že teďka zrovna jsme měli telefonát. Já s váma chodila na základní školu, teď už jsem dvakrát rozvedená. Jakože se mění... Já to znám tohle. Znáte to. Ale vy moderujete tady, teď jsme se o tom bavili 20 let? To je možný, ale já znám takový to, že mě říká paní... Já jsem zjistil, že vy jste začínal dělat tuhletu show a bylo vám míň, než je mě teď. Ano, to je možný. To mě vyděsilo. Ne, to nemusí.
Za prvé, tohle na lidi nedělejte, hlavně ne na tom svém koncertě, jo. No ne, na vás můžu. No na mě můžete, no to je pro vás. Tam, já vím, ale já to nemám rád. Lidi mají tleskat spontánně. Já znám lidi, kteří vám no, dvě hodiny nezatleskají a stejně se jim to líbilo. Nikdy byste se nedočkal, nikdy je to potřeba trošku prošťouknout, jako. Ne, uvidíte, že oni teďka budou už sami jako spontánně tleskat ne, líp, teďka, to máte, jak se odšpuntovali. Ne, vy si pletete diváky s komparzem. To je hrozný návyk na komparz, ano. Protože ten furt žve nadšením. A do toho se dívá na hodinky, jak dlouho ještě bude řvát. Ne, ale upřímně řečeno, já s komparzem nemám jako vůbec žádnou zkušenost. Takže vlastně. Ne, to v těch televizích. Já vám rozumím, ale mně se líbilo, že vy opravdu, že ty lidi, co tady jsou, si ty lístky kupujou, proto vás skutečně rádi vidějí. Naopak, oni nechtějí konec, protože to stálo kolik? 350 to stojí u vás, víc, 500 pade. Kolik to stojí? 500 pade. Takhle. 500 pade. Takhle, podle tohle to turné vaše to je za 2 kila teda, ne? Za 2 kila na 2 Mareše, Žďár i Kladno. Takže oni nechtějí, aby to skončilo. Oni nechtějí, oni se těší, kdo ještě přijde, že to bude gradovat, doufám. Vy máte hrozných teorií o divácích. No jistě. Nevěnujte se jim tolik. Oni si pomůžou, uvidíte. Ale oni přijdou, prostě neodejdou, odejdou, nepřijdou, dělají si, co chtějí. To je jejich vrcholný jaksi rozhodnutí. Musíte se věnovat tomu, že jim chcete dát to nejlepší a pak už je to na nich. Ale tyhle ty studie, co lidi chtějí, samozřejmě to máme všichni v sobě podvědomě, že chceme dělat něco, co se lidem líbí. No ale někdy se nám to nedaří, někdy to, ale nesmí se s tím člověk moc zaobírat. No, ale řekněme si upřímně, my tady teda probíráme Billyho Eliota, taky protože v tom vystupuje Ivanka, která je tam vynikající. Tam nejsou žádný poroty a takovýhle. Prvotřídní. Ale mě fascinuje, Lumíre, ten váš přístup vůbec, protože Plzeň dneska je skutečně, Plzeň vždycky se říkalo, že lpěla na svém divadle město, že mu dávalo peníze, pěstovalo si, má 3 scény, že jo? Mm-hmm. Ale v muzikálu je to dneska pojem poměrně silný, dokonce tady je autobus, který jezdí na představení do Plzně z Prahy a pak po představení vozíte zpátky. No že? To a tam vyhlásíme, přijďte k hlavnímu nádraží, no. My vás odvezeme a pak a vás vrátíme. Není to teda jenom Billy Elliot, ale to, že jste rezignovali jaksi na to, že by to měl být krajský outsider proti Praze, ale že můžete být možná lepší, což se vám daří, je obdivuhodný a mě to teda nadchlo. Pak jsem tam viděl ještě jedno představení, bylo taky výborný. Takže a to jsem opravdu panu Krausovi, já ten dárek nepřinesl. To, no. To není jako zaplacený, ne, ne, to, co ne, říkáte. Ne, to ne, jako ne, upřímně ne, to, takhle říkáte. Ne, to říkám, tak já tady říkám jenom upřímně. Kromě product placementu. Ale ne, to je opravdu obdivuhodný, protože to je to, co často v sobě, já to v sobě měl jako divák, říkal, v Plzni byli, jo, jeli, tam byl nějaký tohle a takhle. A pak jsem byl konsternovaný a byl jsem fascinovaný tím, jak to dobře vypadá, upřímně řečeno. To divadlo, scéna, to stojí peníze, je vidět, že ta Plzeň tomu dá tedy, nebo aspoň si to představuji, že... No, ono to stojí čas a chuť a odhodlání. No, já jsem prostě tak dlouho přemlouval jednoho Angličana, aby mi dělal scény do různých inscenací, až jsem ho přemluvil. Přemluvil, a je to vidět teda. To, stojí to za to. No, a Ivanku teda jsem přemlouval krátce, to bylo hrozně krásný, potěšující, protože jsem řekl, že bych byl rád, aby dělala muzikál v Plzni a ona, ne, Billy Eliota, jo. No, to je. Takhle to bylo v jedný větě, to bylo hotový. No. Tak to je pro ní náboj. Mm-hmm. Ale já to chápu, ono je to úžasná i story, i ten příběh, i ten film, i ten muzikál, všechno je krásný. A co doma na to říkají, že děláte Billy Eliota? Tak musí být na vás hrdý doma, ne? To jo, to ano, to rozhodně, ale zase to nepřepálit, že jo, protože... protože Billy Elliot není všechno a rozhodně bych se jí chtěl dál posouvat. Vždycky je, no, ty vždycky už máš tyhle kariérní...
ty říkačky. Chtěl bych se, seš jako tady s Leošem, byste mohli spolu dělat takovou školu, jak dál, on bude se učit zpívat, ty bys to zlepšoval, že byste pak vystupovali spolu třeba. To nám vždycky říkají ty třeba baletní trenéři, že vždycky je jakoby možnost se ještě na něčem zlepšovat. Lepší. Takže ano. Je. Do určitého věku, takže... já už ne. U nás se říká, že vždycky je možnost uklouznout ještě níž, no. Ale ne, tak ono to tak je. A druhá pravda je, že vy jste ve věku, kdy rostete, sílíte a tak dále, tak ono vás to taky trošku zatěžuje, že jo? Nebo bude to pro vás trošku... cítit v té práci, no. A tak 2 roky vydržej. Do května. A to máte takhle jako... Do května vydržej. Životnost je takhle malá, jo. Že v té Americe to fakt hráli do 14. Byla to fakt Amerika, co jste byl? Já nevím, jestli tam nepočítají s nějakýma chirurgickýma zákrokama nebo něco, protože ona, ta příroda, je opravdu nekompromisní. Možná se to špatně pamatuju. Ten první byli Elliot, teď přišel, protože nám hraje v komedii něco snilého, ten první Elliot, který nosí fousy teďka. Ono to opravdu nejde, aby mezi těma horníkama najednou byl ten chlapeček fousatý. Na to nejde. No. To nejde. Ne. Vypadá to, že je to medvědí mládě. Že? To nejde. A na druhou stranu to musí být pravý kluci, to je na tom taky to těžké. On musí mě tančit, stepovat, a musí to být kluk. A vy tak vypadáte, že jste kluci. Děkujeme. No. Zatím. Ne, oni vždycky ty Billyové, mluvím Billyové, 6 jich teda bylo nakonec. A všech 6 se vlastně věnovalo nějakým sportům, že jo? Já jsem o tom nedávno mluvil. A vždycky jsem ty kluky, kteří tak krásně měli našlápnuto na nějakou sportovní kariéru, tak jsem je vždycky odtáhnul k tomu divadlu. Říkal jsem, chlapče, ty budeš tančit, ty budeš baleťák. To ještě nevíš, jak pěkně budeš tančit. Jo. No, už se to zvrhlo teďka opravdu, já jsem viděl taky v zákulisí nějakého mladého chlapečka tam přebíhal, takový malinký blonděte. Jsem se nadechoval, umíš zpívat? No ale zase do jiného představení. No ale tak kluci byli sportovci teda. Že jim to zjednodušuje život hrozně. Ne, já to chápu, a taky pak jsou věci, právě třeba někdy něco zašpiníte, stane se třeba, že žena na tom velmi lpí a potřebujete to vyčistit tak, aby nebylo vidět, že jste to znehodnotila. A nejhorší je to nepodařené vyčištění. To si jenom prodloužíte tu popravu, že jo? Kdy pak to jednou vezme a nevím, tady něco je, to tam nebylo a teď začne vyšetřování a tak dále. Čili ten úklid je někdy ohromně důležitý v rámci vztahu a tak dále. No to je prý nejčastější věc, kvůli které se lidi doma hádají, kvůli nepořádku. Nebo takhle, jedna zase, z nejčastějších věcí. No když je hodně velký, tak už se zase tak často nepotkáte, takže tam nehrozejí ty střety potom. Že už se v tom tak jako ztrácí. No, že vždycky jako, ale co byl takový váš první úspěch, s kterým jste jaksi na těch sítích, tak ono, kolik vy máte těch sledovatelů? 331 tisíc, 330 teď jsem to kontrolovala. No. A počkejte, takže Bílej ocet si můžu koupit u vás? Ano, a nebo v takové taky... drogerii, která se asi nesmí tady říkat. Tak to taky neříkejte, no my to můžeme vypípat a neříkejte to, proč bychom to říkali, že to můžou koupit u vás? Můžou, no. Přece se sem nejela k ničemu, aby to pak kupovali v nějaký drogerii za barákem. A to je taky moje tam. Jo. No tak a tady jsou přírodní houbička z Lufy? No to je taková super věc, že to je úplně... turboekologická houbička, protože ona je vyrobena z lufy, což je taková tykev. A to je vlastně její dužina, toto. Ten... To je tykev? Ano. A vy umýváte... The one way ticket v českém znění. Jo, to je dobrý. Tykev, ne? Banem. Vyndej tykev. Se zpívalo u 5P. No, čili to je z tykve. Dužina. Dužina. A když to namočíte do vody, tak se to nafoukne a vy tím můžete umývat nádobí nebo uklízet. No, to jsou takové činnosti zrovna, po kterých neprahnu. Neděláte to rád? Ne, tak máme myčku, ne? Jo, ale tak někdy je potřeba to trošku umýt. No, máme paní ještě takovou. Myslíte, Ivanku nemyslíte tím snad? No, Ivanku, ne, to je carevna s tancem.
Tak chodí jenom valčíkovým krokem po bytě. A já mám pro ní balíček potom ještě. No tak dobře. Já myslím třeba na pleť, jestli to není. Taky, ale to je právě úplně univerzální. Jo. Máte tam tři, jedno na tělo, aha, druhou na úklid a třetí na to nádobí, který teda nemijete. No. Nenádobí, tak moc ne to. Dobře, takže tohle mělo úspěch a to vlastně bylo díky tomu, že jste tam ukázala, jak ten ocet odstraňuje ten kámen. No já si spíš myslím, že to bylo kvůli tomu, jaký humáč tam byl. Jo, jo, lidi rádi koukají na humáče. Právě, no. To je pravda, protože to je, oni mají radost, že to není doma, že to je na videu. A že to jako na, není přímo, protože oni se koukají na deformování věcí, na nehody a věci, které nemáme rádi, tak zprostředkovaně. No, ale tak vy se tomu věnujete a zároveň jste si něco patentovala, nebo co, že jo? No, my jsme si teďka nechali zaregistrovat odflekovač, který odstraňuje fleky. Já jsem vlastně vymyslela tu recepturu. A opravdu odstraníte? Já měl těch odstraňovačů fleků plno. No. Vždycky postříkat, nechat působit 15 minut, takový pak setří. Jsem setřel flek, udělal nazdár, byl tam zpátky. A ten výrobek byl celý popsaný tím, tam byli jásající lidi na tom obalu. A fleky jak odcházejí do zahrady někam a takovýhle. No, nikdy to nefungovalo jako. No tohle funguje právě, že? Lidi jsou spokojení, oni mi posílají, je super, že mi posílají spoustu fotek vždycky. Jo, protože to tam flek furt je. Dobře. Nebude, nebojte. Nebude, jo. No, to... Čili to bylo ale jednoduchý, to byl citron a kyselina. No právě, ono to je všechno hrozně jednoduchý. No ještě máchejte. Ale to... No, takhle, když tak si můžete s Belíkem i tamhle máchat do konce pořadu. Takže to máme tenhle flek, ale nevím, na co teďka kydnem ten kečup, když jsme si tady zrušili to tričko tím. No na mě nekoukejte. Jestli máme nějakého dobrovolníka. Pane Modvárko, vy máte jenom tmavý na sobě, že jo? No to nebudeme ničit, Eliotečko. Ne. No zničí. Tak to už zkoušet nebudem radši. Tak to udejte sem na to. Jo, ale nemáme ještě peroxid, jsme tady zapomněli. Tak vy jste přišla nepřipravená, chcete tady... Já to mám vzadu. Co máte vzadu? Ten peroxid. No přineste teda peroxid Kateřiny, co má vzadu. A kde ho máte vzadu? No tady hnedka takhle vzadu. No ale jako v krabici nebo? V krabici, jo. Je to v krabici. Jo, ale ona je otevřená. No to už je jedno, ale je to papírová krabice, jako, nebo co to je za krabice? No ne, tam je plno krabic, oni tady nedali tu krabici? Ne, nedali. Taková růžová. Jo, už to nesou. Už to nesou. Děkujeme. No to taky, vy máte ty obaly všechny takové. Oni tleskají krabici, jo? Peroxidu. Peroxidu. Peroxid vodíku, to znám. No to je jenom 3%, takže toho se nemusíte bát, že by vás nějak poranil, nebo že by se vám něco s ním stalo. No. Jste na to vzala novej kečup, jo? Nám došel doma právě. Vám došel. Tak já si ho pak vezmu. Jo, to je jasný. Jste taková hospodinka trošku, ne? No, trošku. Trošku to jako zakydáme, aby to vypadalo důvěryhodně. Jo, tohle by mě bavilo. Jo, tak můžete si to vyzkoušet. Chcete přidat ještě? Tohle dělám občas točíš. Krucifix. Jsme to teda domatlali, že? Všechno. No. Pořádně. A jdeme na to. Jo, jdeme na to, no. Posypeme to tou sodou. Ale ono je pak ve finále ještě potřeba zase to vyprat, takže ono to úplně nezmizne teďka, ale... Ale věřte mi. No, hele, moje zkušenost s flekama je jenom jedna, že úplně nezmiznou. Většinou zmiznu já na závěr. Ale je to tady. Mám to polejt, jo? Můžete, trošku. No. A zase mám dělat takhle? Vezmeme si tu houby, no jestli chcete do toho teďka ještě prstem rejpat, jo? No, ono mi to vyžere i nechty, no, to nevadí. Jo. A musíte trošičku to tam tak masírovat, já to jako dělám houbičkou, tak? No, no asi nezničím ty nový houbičky, no tomu. Ještě trošku můžete přidat? Jo, aby mě to nevyžralo úplně ruce, jako. No a už to pouští, jo? Jo, to je pravda, ale. No, vidíte to? Jo, to dokonce, ukažte, já bych pak, kdybych byl doma, tak bych udělal takový, že bych to jako stáhnul takhle, jako.
takhle bych to zatížil a pak by se to jako objevilo. Co je to? Já bych řekl, co to je? Jak se to tady? Krista Pána? Na tomhle místě zrovna? Vy jste takový... Náš úbr... Není to od tý žen, ne? No, da. No? No. Ale pomohlo to dost teda. Pomohlo to a teď se to ještě musí vyprat nebo vymáchat aspoň ve vodě. Jo, no jak to vypadne z té pračky, to nevíme, to je vaše výhoda, že neuvidíme, jak to nakonec dopadne. Ale vypadá to nadějně, to musím uznat, no. No takže tohle to všechno si lidi můžou koupit na té síti, že jo? Ano. A mají se... tam k tomu, co je na tom taky podle mě baví, že já to ukazuju všechno na videu, takže jim ten postup... Na videu. Já jsem to odchytila teďka, nebo jak se to jinak říká? Ne, to se nijak neříká, on má nějaký šluz s VHS-kama. Kazetě. On uvíznul na VHS-ka. Když mu řeknete o CD-čkách, tak se nervově zroutí. Že já jim ukazuju ten postup, takže oni, ejhle skvrna, najedou si na video a přesně ví, co mají dělat. Vezmu tohle, nasypu tohle, hodím do pračky a je po skvrně. Ne, tak podívejte, já vám budu držet palce. Já myslím, že vy tomu dáte tu péči, že tomu dáte to odhodlání. Dokonce mám trochu obavy, abyste tomu nechtěl dát trošku moc. Jo. Abyste to nepřehnal. To je možný, to se může do tomu dát moc. No může. Když to děláte nejlíp, jak dokážete, tak by to mělo být správně. Může to být jako moc? Může. Jako v jakém smyslu? No začnete třeba hrozně řvát v domnění, jo, aby vás bylo slyšet. Jo. Jako to dávám jako příklad zvukový. No ne, že člověk do toho moc šlape takzvaně. No já vám rozumím, protože já, jestli se můžete přiznat, tak já jsem vlastně měl poslední koncerty v O2 aréně jakoby vymyšlené, takže na závěr jsem se naučil písničku My Way a rozhodl jsem se zpívat. To je dost těžká, to si natruje. To jsem si vymyslel. A to je možná to, co říkáte vy, že to bylo moc, protože po prvním jako vystoupení jsem si říkal, jestli jsem to jako nepřehnal s tou iniciativou. Při druhém vystoupení mě dokonce uváděl Karel Gott, který tam tehdy přišel, to bylo jeho poslední vystoupení před lidmi, dámy a pánové, zaspívá Leoš Mareš. To jsem si říkal, že to už je určitě moc. Takže na třetí koncert jsem to zrušil. A nebylo to. Takže to je to, co vy popisujete. Že nikdy to no fakt... Tak počkejte, ale tak jsem to zrušil. No nedal jsem tu písničku, řekl jsem, zítra to nebudeme dělat. No tak vám se to nechtělo jí dávat. Ne, bylo mi to A co dělali lidi, když jste zpíval My Way? Tak oni byli daleko, tak ale no. Jakože... Takhle ne, já jsem zažil, že máte monolog a během něj lidi odcházejí, to je zvláštní zážitek. Já jsem to normálně cítil, že se jim to, není, že se jim to nelíbí. Jo. Takhle, mně se to nelíbilo, jak jsem to zrušil. Prostě. No to chápu, no, když se vám to nelíbí, jak to neto. A jste si vybral také těžkou písničku, člověče? No já jsem to totiž obšlehnul od Robbie Williamse, který takhle jakoby končil v Royal Albert Hall. Tak já vím, ale tak... Mně se to líbilo jako dramaturgicky. Chcete mi figuru jako Christobal zpívat jako ten? Přesně. Sinatra. Přesně, já jsem si ukous velký krajský. Ne, vy tam jděte jako Mareš z Marešova k Marešovi, hele. Máte pravdu. Amen. Vy jste Mareš a takhle Mareš zpívá, Mareš má takovýhle tělo, proto se hned oblékne a Mareš za 200 Kladno Žďár. A když máte děti, tak zadarmo i Žilina, hele. Ne, ale tak ještě bych taky neměl zapomenout, Lumír Rošovský sám je jaksi muzikálový herec, jo, který hrál kolik let v Karlíně? Já si myslel, že jsem přišel fakt jako doprovod, no, ne, ale že kolik, tady no budu škvazit kluci. Aby to bylo jasný. Teď se budu muset vzpomínat, já no, teda taky pamatuju VHSku, takže no. Na co jste se to ptal, kolik let jsem v divadle? Začal jsem v roce 91, muzikál dělám přibližně od toho roku 91, různé no. Jako Limonádový Joe a takovýhle věci. No. To jsem hrál už i v Činohrách, ale v Karlínském divadle jsem byl od roku 96. 96? No, jako přední herec přece. Mm. No, nebo tak jsem se upozadil teda do té režie. Do režie a do vedení divadla a tak dále, ale jako divadlu to prospělo, já mám pocit i vám, že vás to baví taky, ne? Já tu a tam si jako zase odskočím. Odskočíte, že jo? No, nedávno jsem do toho Higgince v My Fair Lady, takže jo, když vidím Když vidíte roli pro sebe, tak... Jo, když mám ty děti vycvičený už, když mám pocit, že to nějakou dobu vydržej, no pak jsem si odskočil do Higgince a potom mi z Ostravy zavolali, jestli bych náhodou nezrežíval Olivera, ale dali mi tam 40 dětí, tu máš, Lumíre, prej to zvládneš.
No, Oliver je taky těžký. Tak krásný. Vlastně a vidět, díky tomu, že to umíte udělat, jednak se prokázalo, že to jde, což je na tom nejcennější. No a teď už je třeba hledat jenom vždycky ty olšovský. Není nás mnoho. No není. Mám dva bratry, nejsou režiséři, tak vlastně jediný šikovný. A nikdy není moc těch, co to umějí. Těšit se a být nervózní. No a je to krásný před lidma, ne, když vám tleskají potom. Je to moc hezký, hlavně derniéru, to si vždycky úplně užijem. Jak se rozestoupí herci, to asi neví ten, kdo tam nebyl, no. Počkej, derniéru, děkovačku, tu si ještě derniéra. Derniéru jsem si ještě neužil. Derniéru, děkovačku. Děkovačku, jak no se rozestoupí a jak se tam už jenom ukloníme. No to a... je krása, no. To já jim akorát říkám, kluci, jako nezvykejte si na to, není to vždycky. Jako, není že se, to. Že se rozestoupí dav a ukáže tady na Robina Benešovu. Já vím, na ale já to viděl, ne, tak to je pravda, ale děkovačka, to je vlastně ten honorář. Je to tak, to vám můžu jako šéf říct. To vám nakecali. Ne, to tak je, to je to, proč to člověk dělá. Ale a je to zážitek, který jen tak každý nemá. No to nemá. To nemá a těžko se to někomu vysvětluje, vidíte. To je pecka, ne? To bylo zvláštní, že vlastně já nevím, je to evidentní, že v tom představení je jenom jeden ten kluk, jo? Ono to vypadalo, že to byla normální choreografie secvičená jako dvou lidí, to jako kdybyste viděli Tři oříšky pro Popelku a tam jela dvakrát Šafránková na dvou koních vedle sebe, jo? Takže no, prostě tak... normálně tam hraje jenom jeden. To je poprvé, kdy tancovali dva Eliotové vedle sebe. Ale tam je ta magie celého toho muzikálu, že ten chlapeček, který je z toho prostředí hornického, to touží po baletu, což je v tom prostředí úplně neúnosný. Ale pak, když to vybalí, tak národy slzí, protože to má strašnou sílu. Její hornický tatínek slzí. No. A můj tatínek slzel, ano, protože když mě bylo 11, jako tomu Bilimu, tak on byl taky horník v Ostravě. Jo. No, bylo to takový tak moje tak... osobní, to bylo vlastně, jsem si tak jako ten svůj mindrák, jsem si tam tak vyléčil. Jako, že... Nevím. Má chudák tohle trauma, teď dostane ještě tuhle dardu tady, no. Podobnej mýmu tady to ale... Ne, ale je to krásný, kluci, a užijte si to, dokud to jde, protože to je něco jedinečného. Přihodí se to málo komu, málo kdy a málo kde. A děláte to krásně a Vilumíre taky.